Jen, dneska jsem si pro vás připravil video pro píchnutí mince. Dal jsem minci do této krabičky. Kurňa. Vezmu uzávěr a zavřu tuto krabičku. Ano. Budu brát špendlíky, jsou to obyčejné špendlíky. Plastové. Spíš hřebíky. Budu propichovat krabičku. To je nepříjemné, jo? Další, dobře, víte. Další, ano. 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 A ano. Mám krabičku propíchnutou skoro na skoro. Bacha, aby to nevypadlo. Jo. Skrz na skrz. Snad nebude propíchnutá. Jinak by mě to stálo hodně peněz. Vyndám všechny hřebíky. Vyndám. A je úplně čistá. Je úplně čistá. Žádný díry. To je od dnešního videa vše. A zatím nashledanou.